Děkuji, pane předsedo. Nebo jestli to chcete takhle dát, až... Zkoušíme to, jo? Chcete tam si poslání? Takhle? Jo. Tak děkuji za slovo. Chtěla jsem říct vážené dámy, ale žádné tu nevidím, tak doufám, že jsou snad některé připojené, sledují stream. Takže vážené dámy, vážení pánové, přeji vám dobré odpoledne. Někomu hučí telefon, doufám, že to nejsem já, abych neobtěžovala na stolku. Tak. Já mám pro vás velmi krátkou úvodní prezentaci s tím, že jsem pak připravena reagovat na podněty od vás a dále diskutovat. Pardon. Svou úvodní prezentaci jsem pojala jako nástroje pro péči o krajinu v kontextu probíhající změny klimatu. Je strukturovaná, dejme tomu, od nějaké národní úrovně, kde já vnímám jako hlavní nástroj nebo hlavní dokument národní adaptační strategii, přes, dejme tomu, nějakou regionální úroveň až po úroveň realizací konkrétních adaptačních opatření. A asi nikoho nepřekvapí, že v závěru se významněji dotknu dotačních nástrojů, protože to jsou pořád ty nejpopulárnější motivační nástroje u nás k tomu, jak ta adaptační opatření realizovat. Dotační nástroje jsou podrobněji v prezentaci, já je prosvištím rychleji, protože pak na mě bude ještě navazovat můj kolega ze Státního fondu životního prostředí a případně prezentace bude k dispozici, takže si to můžete potom libovolně procházet. Tak, teď nevím, jestli to dobře vidíte, snad ano, je tam nějaká lišta ještě na tom úvodu, tak pokud se podaří odstranit. Úvodní slajd se týká právě toho národního zastřešení. My jsme shodou okolností na Ministerstvu životního prostředí pověřeni vládou k tomu, abychom koordinovali zpracování adaptační strategie České republiky. Možná mnozí z vás zaznamenali, že v loňském roce došlo k aktualizaci tohoto důležitého dokumentu. Stejně tak došlo k aktualizaci prováděcího dokumentu k adaptační strategii a to je Národní akční plán adaptace. Strategie je koncepční dokument, který samozřejmě identifikuje nějaké problémy. Takže nám říká, že tady máme změnu klimatu, o té patrně už asi nikdo z nás nepochybuje, a že je nezbytné se na tu změnu klimatu adaptovat. A to bez ohledu na to, jestli je způsobená antropogenní činností nebo nějakou přirozenou variabilitou klimatu. Identifikuje, jaké jsou projevy změny klimatu, které samozřejmě jsou relevantní pro Českou republiku. Identifikuje oblasti dopadu, samozřejmě zejména pak ty hospodářské sektory, jako je zemědělství nebo vodní hospodářství. A říká nějakou vizi. Ta vize stručně zní prostě adaptovaná Česká republika na změnu klimatu. Národní akční plán je navazující strategie a to už by se dalo kvalifikovat jako nějaký seznam konkrétních úkolů, které se mají plnit k tomu, abychom tady dokázali tu Českou republiku adaptovat. Upozorňuji, že jsou to úkoly, které jsou dané vládou, to znamená, vláda může úkolovat pouze konkrétní ministry a ministrině, takže jsou to úkoly pro jednotlivá ministerstva, s tím, že samozřejmě se doporučuje například i hejtmanům krajů a dalším, aby využívali tuto adaptační strategii na těch nižších úrovních a doporučuje se podle ní postupovat. Tak. To je stručně řečeno ta zastřešující národní úroveň. Samozřejmě bychom to mohli vzít, máme tady kolegu z Evropské komise, i mnohem šířeji, globálněji, mohli bychom říct, že naše adaptační strategie samozřejmě vychází z evropské adaptační strategie, mohli bychom se dotknout Evropské úmluvy o krajině a dalších mezinárodních smluv, ale já jsem začala tou národní úrovní. Tak teď mám někam asi mířit třeba sem. Kam mám mířit? Prosím. Tak přeskočte, něco nefunguje. Tak ještě asi jedno zpátky, bez vadíky. Tak tady jsem zvolila jenom takový velmi krátký příspěvek, který se týká té regionální úrovně. Řada měst, řada krajů už se rozhodly inspirovat a jít do nějaké větší podrobnosti na svém území a inspirují se vlastně tou národní adaptační strategií. Zpracovávají si adaptační strategii pro svůj kraj.
Kraj je určitě vhodná instituce, která zastřeší takovouto aktivitu. Zde je jeden z příkladů Pardubický kraj. Nechci jej nějak protěžovat, ale myslím si, že se toho zhostili velmi dobře. Mají regionální adaptační strategii, identifikují problémy v krajině, řeší to formou nějaké prioritizace a výsledkem jsou vlastně konkrétní návrhy opatření a co já mám informace, tak aktuálně už jsou i ve fázi realizací celé řady opatření, ať už to jsou revitalizace vodních toků nebo protipovodňová opatření. Myslím si, že to krajské zaštítění je důležité. Inspiroval se například Plzeňský kraj, který si nyní podobnou regionální adaptační strategii také zpracovává. Takže tato implementace je pro nás velmi důležitá. Rádi bychom šířili dál do dalších krajů tuto praxi, aby si i ostatní kraje zpracovávaly své adaptační strategie. No a když už bychom se dotkli těch konkrétních realizací, tak jak jsem předeslala v úvodu, tak důležité samozřejmě jsou ekonomické nástroje, zejména pak ty dotační. Vy určitě víte, že Ministerstvo životního prostředí poskytuje na adaptační opatření v krajině celou řadu dotací nebo finančních prostředků. Operační program životní prostředí je známý, už máme před sebou, připravujeme nyní třetí plánovací období, počítáme s podporou obdobných opatření jako v těch předchozích. Předpokládáme, že nebo doufáme, že se podaří vyhlásit první výzvy ještě v letošním roce. Operační program je určitě na ta náročnější a větší opatření. To znamená, že tam je nějaký spodní limit, protože na ta drobnější opatření máme národní zdroje a dalo by se říct, že se ani moc nevyplácí pro ta drobná opatření podstupovat to martýrium toho operačního programu, byť se tedy snažíme o nějaké zjednodušení. Máme nachystanou novinku pro toto období, říká se tomu zjednodušená metoda vykazování. Mělo by to, doufejme, významně ulevit jak žadatelům, tak administrujícím subjektům právě při kontrole nákladů a vůbec při kontrole žádostí a pak hlavně vykazování těch nákladů. Tak, tady mám nějakým způsobem naznačeno, co všechno je způsobilé v rámci operačního programu. Mám teď na mysli ten cíl, který se právě týká adaptačních opatření. Já to nebudu nějak podrobněji rozebírat, máte to k dispozici v prezentaci a ještě se toho dotkne kolega Honza Matějka, ale zmíním, že pro nás bylo velmi užitečné a důležité, že v tomto třetím plánovacím období už Evropská komise dala i nám za cíl, že právě máme řešit adaptaci nebo adaptaci krajiny, respektive adaptační opatření, o což jsme sami velmi usilovali a stáli, protože v těch dosavadních programových období jsme vždy museli vše vázat na biodiverzitu. Přestože jsme věděli, že potřebujeme adaptační opatření a asi nemusím dlouze vysvětlovat, že někdy je složité tu adaptaci vždy navazovat na biodiverzitu, byť to může často samozřejmě být nějakým způsobem propojeno. Takže jsme rádi, že nyní máme tu biodiverzitu zvlášť, kde tedy máme ta biodiverzitní opatření a zvlášť máme i adaptaci a mnohem lépe se nám s tímto rozdělením a s těmito cíly pracuje. Takže samozřejmě opět revitalizace, krajinné prvky, obnova přírodě blízkých lesů, úses. Mám tady naznačeno i, když jsem se dotkla toho plánování, byli jsme v adaptační strategii, byli jsme na regionální úrovni a regionálních adaptačních strategií, tak můžeme jít ještě na tu lokálnější úroveň. Podporujeme v operačním programu plánovací dokumenty typu plány úses, podporujeme studie sídelní zeleně a také územní studie krajiny. To jsou všechno nástroje, které vstupují do územního plánování, jsou to neopomenutelné podklady, to znamená, při každé změně nebo tvorbě územního plánu se s těmito podklady je potřeba nějakým způsobem vypořádat. To je nástroj, který považujeme za velmi vhodný k tomu, aby se tedy efektivně plánovaly adaptační opatření v daných lokalitách. Tak a teď ještě krátce zmíním to doplňkové k operačnímu programu, abychom měli ten obrázek celý, a to jsou naše národní programy, které de facto podporují, dalo by se říct to samé, co ten operační program, ale v menším měřítku. To znamená, je to na ta drobná opatření, mokřady, tůně, obnova cenných biotopů, výsadby krajinných prvků, revitalizace, dejme tomu, nějakých drobných vodních ploch
A to jsou naše národní programy, s kterými pracujeme už, dalo by se říct, v případě programu péče čtvrtstoletí. Každoročně vyhlašujeme výzvu a každoročně se nám hlásí žadatelé, někteří už tradičně jsou na něj zvyklí, na tento program. Je to jednoduchý, pořád ještě celkem jednoduchý, jednoletý program. Na tyto typy opatření, opět k dispozici, větší podrobnost. A ještě zmíním druhý program, který je podobný tomu programu péče o krajinu, je to program podpora obnovy přirozených funkcí krajiny. Ten je odlišný od programu péče o krajiny v tom, že do něj lze podat víceletá opatření, to znamená, ta realizace může probíhat nemusí to být v jednom roce, jako u toho neinvestičního programu péče o krajinu, a současně se může jednat i o investiční opatření, takže je trochu šířej pojatý, ale také o něco složitější. Také z něj jsou podporována adaptační opatření, ať už jsou to opatření v terestrických ekosystémech, v lesních nebo na vodních, takže opět mokřady, tůně, výsadby, remízky, protierozní opatření. A opět je tam komplementarita s tím operačním programem životní prostředí. Na do 250 tisíc máme ty národní programy, na 250 už operační program, to znamená evropské fondy. Tak v případě tohoto programu podpora obnovy přirozených funkcí krajiny mám ještě jednu takovou poměrně významnou aktualitu. Podařilo se nám z takzvaného národního plánu obnovy, což jste určitě také zaznamenali, takzvaný covidový unijní fond, který tedy má sloužit k tomu, abychom se nějak zpamatovali po tom covidu, tak přinesl spoustu peněz celkově do našeho státu a každý se tam mohl uloupnout vlastně do té své kapitoly nějaké prostředky. Nám se podařilo uloupnout téměř 1,25 miliardy a právě bychom je rádi použili pro tento program obnova přirozených funkcí krajiny a tím významně posílili tu poměrně malou alokaci, kterou jsme měli právě ze státního rozpočtu. Takže na ta drobná opatření, která se často i velmi nebo snadněji realizují než ta větší opatření z operačního programu, teď bude mnohem více prostředků. Je to konkrétně, jak jsem ji říkala, skoro 1,25 miliardy do roku 2025. Takže to je důležitá informace, jinak jsou výzvy vyhlašovány každý rok. Letos máme zpoždění s programem péče o krajinu kvůli rozpočtovému provizoriu. Jsme samozřejmě nemohli v únoru vyhlásit výzvu, ale je vyhlášena aktuálně nyní, takže ji spatříte na webových stránkách Agentury ochrany přírody a krajiny, která je zprostředkujícím subjektem a administruje program péče o krajinu, případně i na stránkách Ministerstva životního prostředí. Výzvu z toho druhého programu doufáme, že také spustíme co nejdříve, protože stále ještě implementujeme ty covidové peníze, ono to není jednoduché, je s tím také spousta práce nastavit tento program podle požadavků Evropské komise, ale věřím, že se nám to letos podaří a těch peněz tady vlastně v souhrnu bude víc než v těch předchozích letech na ta drobná opatření. Tak a to je za mě vše, takže děkuji za pozornost a jsem připravená reagovat.